Jedem do prvního patra na pampu. Říkal ti vole. Kdo? Ty? Tam jeden vole. A to ještě chci vybrat nějaký pánský outfit. Tak se je. Pojď. Tak to jedna. Tak. To jsou ty dveře alarmový asi, ty, které pak začnou houkat, když je otevřeš. Ano, on si to natáčíš. Jestli to tohle to nevidí ta paní, jo. Ať si bude s ním. Tak pojedeme zpátky už, jo? A podívej, tadyhle, ale jsou ještě dvoje dveře, tadyhle to je dvojitý výtah. To otevírá i do druhé strany může. Ale proč se ti to neotevře do druhé? Protože tam nic není. Ne, tadyhle máš přece na té druhé straně. Pozor. Ty si nemůžeš tady natáčet. Ne, mě jenom zajímá, na co jsou to, na co. Nemůžeš. To nemůžeš přestat. To začne houkat, ne, tadyhle to, jak to funguje? Ano, začne to houkat. A jak můžeš tady dveře otevřít? A jak můžeš to dveře otevřít jako do toho, do... No, já nevím. A to jsou ty dveře, které vlastně otevřeš ven? Jsou to ty dveře venku, nejsou to ty dovnitř. Já myslím, že to budou vnitřní dveře, ne? Já nevím. Nebo to mají třeba do nějakého zázemí. Třeba do skladu, víš? Tak to rula. A jdeme Andělku, jo? Poslední, naposled. Jo, ale Angličani už jedou. A jedou ještě naplnit čerpací nádrž. Já to vypnu, ale až to bude úplně u konce. Tak. Už musíme Andělku, opravdu. Jenom chci vědět, kde to je právě, tadyhle Ty to. mají ještě takový, až na to podívej, to jsem si vůbec nevšimla těch hnědých tomatů. Pomalu. Andělku, už pomalu v autu, A jak se to jmenuje, to téma? Už jedou a jdou ještě tankovat.